Petrásek, šéf operačního střediska z Prostějova, šaha na Proudnici, je vidět, že hasičina je nízká. Takže Mirku, já tobě prostě gratuluju, prosím, gratuluju. Za tato Proudnici čin, obdržíš nejen diplom, ale také medaili. Smíšek naší třídy, paní, která dokázala spoustu věcí, bojovala za to, aby mohla získat titul a být velitelem. A bohužel se jí to nepodařilo, protože jí předběhla bez zemědělské školy. Moc se ti za to omlouvám. Gratuluji ti získání diplomu. Radek Poláček, jede, ale už je tady. Synem, přísahá, šahá a momentálně do toho vstupuje. Kdo jiný než Radek Poláček? Vy jste Radek Poláček, Radku, gratuluju, jsem rád, že jsi to zvládl. My jsme byli také spolu na bojišti, společně. Martin Rybás, šéf operačního střediska z Libereckého kraje. Je on šáma na Proudnici profesionální způsobem a dokáže vám vždy pomoci. Přeju mu hodně zdraví a jako ten nepojíš, užij si i tu medaili. Další medaili. Mladoš Neber tady bohužel není, neznám. Takže postoupíme dál a poprosím Petru Titovou. Petra Titová, náš čertík šáhla na Proudnici. Uhnutí. Je strašně ráda, že to udělala. V současné době na generálním ředitelství je to jako v lékárně samý magistr. Závidí to holky z personálního oddělení, kde pracuje. No, u čeho? Lékárna u Vola. Lékárna u Vola, tím samozřejmě nenarážíme na žádného pana generálního ředitele. Takže ona si šáhla na Proudnici a osobně dokonáš. Protože já nikdy nevzkávám medaile. Tak si to dej. Petra si právě předala medaile. Myslím si, že takových lidí ve ředitelce moc není. Radek tříletý. Také dlouholetý student, nicméně dokáže šáhnout a sníte se práci. Gratuluju ti, jsem strašně rád, že jsme to spolu dotáhli až do konce. Zdeňka Vrzelová, profesionálně šáhnout v práci. Gratuluju, je to výhodný, bylo to super a jsem rád, že se za těch 20 let zase vydržíme. To jsem vám zapomněl říct, že se ode zase za 20 let. Láďa Zápisnický, náš osmátý kolega, je na něj vidět, že prostě je rád, že to má za sebou. Já jsem rád, že jsi se přijel mezi nás a podívat se na naše maškary. Tak, gratuluju ještě jedno. Blížíme se pomalu závěru. Radek Zobina, šéf operáku z Kladna. Je to velice profesionální člověk a jsem rád, že mu se pozvat. Jan Žižka. Jan Žižka, to je jméno samo o sobě. Poslechněte si to, magistr Jan Žižka, že to by se Honzík ztrocnila velice díle. Teď tady máme jednu specialitu, bohužel jsme nevěděli, že Miloš vůbec přijede, já bych poprosil Miloše, aby přísahal, bohužel nemáme pro něj, jestli chceš, můžeš zavádíš na těch pistoliků, ale rozhodně dostaneš medaile v každém případě, určitě dostaneš. Miloši, jsem rád, že jsi dorazil a že jsi vyhrál a zvítězil. No a úplně na závěr mi dovolte, abych tady přivítal Rendu Beldorfa, který jako dlouholetý člen studijní skupiny s námi sdílel policejní akademii, nakonec se odrodil. Takže jako jediný z nás není magister. Ale na druhou stranu je inženýr a za tomu patří náš díka, protože přišel a přijal naše pozvání. Tak mi dovolte, abych mu předal speciální pamětní diplom. Jako českému členu studijní skupiny N71 bezpečnostní management ve veřejné správě a platný uživatel portálu paškola.cz. Takže Rendo, gratulujeme. Takže dámy a pánové, předávání cen je za námi a doufám, že se vám naše diplomy líbí.
dělal jsem se s tím přes Vánoce. A na závěr samozřejmě držiteli, děkuji. To Petra, protože předáváme déle pravidelně, tak ona radí mě nám držiteli, takže já bych ti dovolil tady předat diplom Petrovi Papouškovi, takže přísahy na proudnici, nestyď se, hezky se šáhni. Tak. Takže i Petrovi Papouškovi děkuju. A Petrovi Papouškovi patří speciální poděkování, protože to, co vidíte na nás, to, co vidíte tady, tu vzácnou proudnici, na kterou jste přísahali, každý jste si na ní šáhnul, to bude jednou z velice vzácná proudnice, tak to všechno dovezl on. Je to předmět doliční, ale to už zabíháme do podobnosti školy. Takže za ty přilby, za ty rohy, za tohle všechno můžeme poděkovat Petrovi, protože je to vlastně jeho nápad vytvořit jakýsi diplom, vytvořit tohle. Petře, děkujeme za ty krásné medaile. Já děkuji, ale myslím, že bez komentářů na toho hladíka by to nebylo ono. Prosím o potles pro vás toho hladíka. Rovněž bez magistry Petry Titové by to také nebylo odhalo, protože ona odhalila ty vzácné medaile. Dámy a pánové, já vám moc rád děkuju. A jak jsem říkal, že to bude mít tři části, tak ta třetí část právě nastává. Prosím, chopte se svých skleniček, protože po každém předávání medailí je dobré prostě si přijít. A protože tuto záležitost zajišťovala Vaďka, tak Vaďka vám řekne, co to právě je. Takže je to samozřejmě magister, takže pan inženýr bude mít velikou radost z toho, že se může napít také trošku z toho magisterského úrodu pohledu.